Dovolte mi, abych oficiálně prohlásil 41. sjezd České strany sociálně demokratické za zahájení. Dárek, že jeden hlas máte a když přesvědčím svoji ženu, budete mít dokonce dva. Hamáček je pojetím diplomat, tak jak já ho vnímám, je to člověk, který ve svízelných situacích dokáže udělat kompromis, dokáže udělat dohodu. Soudržný, jednotný a dělný. Díky moc. Došlo mi, že jestli mám v téhle náladě a situaci zůstat, tak si musím najít lidi, ke kterým patřím. Tohle je Ferda. Učila mi ho moje 7letá dcera Bětka, abych dneska měl trochu víc štěstí. Já jsem velmi rád, že jsem konečně na sjezdu, je to můj 8., 9., možná i 10. sjezd, kde cítím dobrou náladu. Jestli vám někdo bude tvrdit, že je tady pro všechny, tak tu nakonec není pro nikoho, je tady jenom sám pro sebe a pro svoje vlastní osobní zájmy. Tak to je, strana sociálně demokratická, tady není pro všechny, je tady jenom pro ty slabé, pro ty, kteří jsou upozaďovaní. Za nás, za všechny, jim ze srdce blahopřeji a přeji jim hodně, hodně úspěchů. Před vámi stojí nové vedení naší strany, které bylo na sjezdu zvoleno a bylo zvoleno velmi silným mandátem.